Si t'as levé ça, qu'est-ce que c'est Facebook? T'es bon, je vais pas la roca. Pavle, ahoj. A jdem na to. Já tady se ještě předělám tohle. Tak jo. Takže jsme skončili s tím, že nám prostě zabili Joela. Abby. Měl jsem ji na začátku rád, ji nesnáším. Svinu jednu. Tak doufám, že ji tak ničím ubiju prostě. Fakt bych ji něčím ubil. Ne, já víte, co bych ji dělal, abych ji nejdřív utrhal nechty. Jasně, pak bych jí kladivem třeba jako zpřerážel postupně, že jo. Jo, abych se vyhrál. Pavle, jo, jo, zkoumal jsem to, mám to otevřený. Mám to otevřený, ten penzion a to. Vypadá to hezky, na první dobrou to vypadá dobře. Zařiď nám tu gratis večeři, co tam nabízejí. Čus, čus, ahoj, ahoj. Ach, jsem zvědavej prostě, no, jak to půjde. Sniper, já ti děkuji za 7 měsíců, děkuji ti, pane. Jo, já vím, Fabiane. Něco jsi tam psal, no. A jardo. Těch kytek tady, ty. Je to fakt smutný prostě. V klidu, holka, pojď. What do you mean? I can go get it. Jo, jo, tak všichni tady doma zdravím. Aj Andrej, ahoj. Morfeusi, čus. Tak, pro cože to jdeme? Tak tady teda Joel bydlel. Jdeme asi rovnou nahoru. Ahoj, Jakube. Ahoj, jsem dobrý v tancích. Nevím. Jdem se na to mrknout. Hejden papa, pane. Ale. No, dobrá teda. Tak. A tam, tady je ta kytara. Asi si nezabrnkáme. Everything okay?
Počkej, máme jít dolů. Jirko, to si moc cením za to předplatný, to jako děkuju moc. To fakt děkuju. Tak jí na nás volala, ale já to tady ještě jako chci. OK. A tady něco jaký máme. Tady je kytára. Ahoj Lenxi, zdravím tě pane. Tak máme něco napsaného v diáři. Všechny moje sliby za soumraku mají stejnou váhu jako ostatní. Tak Dina dole něco našla, tak se za ní jdem teda mrknout. Ale. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses, maybe lock her up. Sushi. Find me some time so I can end this. Love you always, Tommy. He's gonna get himself killed. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking happen. I prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. Destiny. So you're just gonna sneak out of here? Hmm? Yeah. On foot? Yeah. Dej nám koně, nedělej. I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo too. Okay. Já jsem si to myslel. Nemůže být taková. Thank you, Maria. Přesně tak. Do me a favor and bring my dumbass husband home and watch. Neboj. A Abby pokouská přitáhnem. Get going, you're losing life. Ale stále by mě hrozně zajímalo, proč to ta Abby vlastně udělala. Ona se za něco jemu mstila. A já jsem hrozně zvědavý, jako za co. Já vím, Lenxi, já vím. Já jsem zjistil, jestli mě to bude jako zase šokovat, chápeš? Jo? Seattle. A jo, Aurelie. Bys umýt. Dělej. Just ran in there, grabbed his gun and shot the guy in the face. How old were you? 14. How old were you when you first killed someone? To vypadá dobře, ta fauna. To vypadá to fakt krásně. Fully conscious, non-fungal person. 10? Wow. What happened? The guy was coming at my mom. I stabbed him. Shit. He got me beat.
Yeah, I'm a real badass. So how lost are we? We're not. Uh-huh. Hey, have a little faith. What about those crazy cannibals you said you and Joel ran into? They came after you guys once. Maybe these WLFs are connected to them. No. Didn't seem like the same group. Maybe those black market smugglers back in Boston? Do you not? Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing. Okay. At least until we find out more. Sorry, ta moje malá sátora mi pije pití. A je dobře, že to není zasněžený. Já mám radši takhle jako ve hrách. Jako ve hrách sníh vypadá velice hezky, ale když jako můžeš někdy procházet právě jako přírodu a tohle, tak je to super. Samozřejmě hustý, že si je tohle takhle jako zarostlej, ale jako víme. Kudy jdeme? Ellie. Cars. Yeah, we're getting close. Start keeping an eye out. Got it. Je to něco, že bych mohl třeba něco sebrat? Pojď nahoru. Hala. Já se prostě nekážu představit, že byste teďka jako vyšli ven a prostě kolem vás to bylo takhle jako zarostlý, tak to, fakt se to nekážu představit. Jako fascinuje mě to, ale nedokážu si to prostě jako představit. Teďka pojďme po směru. Tak fakt jako, to je věc, kterou bych na to, no. Zlídnem se, no asi musíme pokračovat dál, no. Sure seems quiet. Yeah. Think about how well we hide our lookouts. I know. That's what scares me. Jak to, Andrej, teď jsem to přečet akorát. Cože? To musíš nějak ještě osvěžit tohle sto. Cože? To je brutální. QZ? Yep. Watch the high spots. WLF. Trespassers killed on site. That's friendly. At least we know we're in the right place. Where is everyone? They put up this sign. It means there's gotta be a way in. Kam je to tady? These were soldiers from the QZ. See the Fedra uniforms? You think it was the WLF? Yeah, they left them here. Like a warning. That's fucked up. Okay. Ale jdem tohle proskoumat. Looks like there's some cracks up there. In the wall, up above. You see it? Yeah. Not sure how we get up there though. No, to jsem zvědavý, jak se tam dostaneme.
Nech to, Ivetko. Tak možná tamhle jako přeskakovat. A tam... Tak... Asi tamhle nějak vylíst. Podle mýho tamhle přeskočit. A tamhle nějaký žebřík a nahoru. To je zatím tak jako z první, co vidím. Zvlákne žilka. Tak můžeme dovnitř. To jdeme číhnout. Ahoj, Laro, ahoj, ahoj. Tady. Co nám píšou, pojď. OK. Tak uvidíme, jestli taky ho najdem. Ahoj, debila. Zdravím tě. Tam nebo ne? OK. Tam budu muset skočit, ale já se chci podívat, jestli tady, jestli můžeme dolů. Počkej, pojď. Pojď dolů, holka. Tady taky pojď dolů. A ještě se podíváme tady, jestli tady něco nebude zajímavého. To je prázdný. Po něco užitného pro mě. Co to je? A infekce v prvním stádiu. Třetí stádium. Infikovaní jsou zcela slepí, mají však zostřený sluch a k vyhledání kořisti používají echolokaci. A to jsou ty, že jo? A čtvrtý stádium. Vzácná a však nebezpečná vývojová forma infikovaných ve třetím stádiu. Jedná se o neuvěřitelně silné jedince, schopné vrhu kyseliny... Ty vole! S tím... OK, to znamená, že takovýhle nějaký hajzl... To potkáme v nejbližší době. Úplně to cítím prostě. Jakmile jsme o něm informovaný, tak prostě tady potkáme čtvrtý stádium. Samozřejmě vzácný čtvrtý stádium, že jo, protože... Pěkně, holka. Ty už jsi takhle, jo? Pěkně. Super, a tady někde by měla být. Dina, help me up here. Okay. Výborně. Tohle bych dal taky, to si, v tomhle tomu si ještě věřím. Aj, Paulusi. Just see if you can get the gate open from the other side. Sounds good. Se pěš, tak mám to jako asi jinak našlo, no. Tak opatrně. Jo. OK, holka, tak pojď to dáš. Skvělý. Já fakt nechci spadnout, pé. Jo, dobrý, pojď. Možná se stačilo jenom skrčit, ale...
Já to vedu důkladně a precizně. Tyba tam... Myslíte, že skočit na to pletivo, anebo na tutu? OK. Čekajte, že ta holka, drž se. Dobrý, dobrý, dobrý. Když tak mě chytej, holka, jo? Dobrý. Opatrně. OK, to byla moc, možná, moc velká. Díky, debile. OK, nic je. Je to cihla na odlákání pozornosti, anebo rozbití okna. A pak jenom zjistí, že se tady otevří dveře. Ale stejně bych musel, že se bude mykali zevnitř, protože ty vole, pán, to byl dobrý, rozbíjí okno. A všem okolo dát vědět, že... Hej, je tady Ellie, nic nevidím. A počkej, tady dokument. Tady dokument se málem přehlíd. Tak, vítejte světlu. No, dobrý, no, takže počkej, 5. Avenue, 6. Avenue, 7. Avenue, 8. Avenue, 9. Avenue, a Marion a Columbia a Sherry. Downtown, Captain Hill, tak uvidíme. That's a generator. Jasně. Výborně, výborný, výborný. Nakopli jsme to. Ale už můžu mluvit. Předtím jsem nemohl mluvit. Já jsem úplně celý to, že jo, samozřejmě. Ten kabel je docela dlouhý, to znamená... Jasný. Opatrně, holka, opatrně. Pápa. Tak nějaká... Yes, easy. A teď ještě otevřít ale tu velkou. Jo, grafika fakt je pěkná. Už jdu. A proč je ten kukátko, že jo? Kuk? Hey, everything okay? What was that sound? I got that gate open. No jo, a sofa se jako od ní mě to chytlo, no. We believe in you. Thanks. Jdem to tady omrknout. Cože? Hlavní brána 0512. Chystá se velká operace a Isaac po nás chce vybrat z centra města všechny zbývající zásoby, vyzvěděte všechny benzínky a ráží soudu.
OK. Brána 0512. Nějaký mrtvý, ne? Někde nějakou šťávu? Jdem to zjistit. Aha. Dobře. Můžu tudy? No, jak by to šlo? Čekaj, když si půjčím tady ten kabel. OK. Myslím, že ta... To vypadá, že je fakt jako dlouhý. Dobře, ne zas tak dlouhý. Čekaj, něco zkusím. Jasně! Ho, nejsem úplně tak hloupý, jak vypadám. Tady holka, seber kábel. Tip-top, ty vole, yes! Dobrý. Tak máme šťávu. A hele, už nám tady něco bliká, tak pojďme. Jo, počkej, hlavní brána je 0 5. Do prdele. 0. Do prdele. Takže 0 5. 12. Yes. Ty bože, že to nepředvedl toho kuně. To bych se asi podílal. To se jako nevydrželo teda jako energie. Ještě tam máme nějaký kódy. Já zkusím ještě nahodit ten generátor. Počkej, tam máme ještě nějaký kódy, že jo? Půjde to nahodit nebo ne? Dej mi ještě nějaký... Tak jdeme dál. Mohla si řídit, mi by to vůbec nevadilo. Dá se tady něco? Říkám, tak jako číhnem. Tady asi nic. OK. Tak proč ne? To je tak si jsou příkop, ty vole. Oh shit, look.
Saravina Hotel. Well, that's gotta be it. Okay. Gate East 2. Okay. Let's find a way past this, Anche il generator. Very creative. Gets right to the point. Let's get closer. Okay. Here we go. Musíme ve šťávě, takže tam bude potřeba určitě nějakou naftu. Jo, jo, taky bych jako, kdyby to bylo na PC, tak by to bylo. The note mentioned that there's gas in the courthouse garage and the dome. All right. Courthouse garage and the dome. Takže garáž a nějaký kopule. Takže jdem hledat nějakou garáž s nějakou kopulí. Ale tamhle ne, nějaká kopule. Čeká, to vypadá hustě. Pretty sure we're here. Ah, nice. I'll mark it up as we go. OK, potřebuji najít garáž. A nikde nevidím garage. Počkej, obrátit. Jako možná je to u toho parking, no, tamhle. Takže tady rovně doprava a třetí doleva. OK. What the hell happened out here? I'm guessing the military bombed the shit out of this place. Why would they do that? Well, they would sometimes destroy parts of the city that were lost to the infected or to rebels. Posouváme se? Overkill. Well, jo, posouváme. It usually worked. On the infected or the rebels? Both. Shit. Ech, počkej, jako kopula, jako tady to je kopula, že jo? Takže počkej, jdem se podívat. Nevím, jestli to jsou jako garáž, ale prostě je tady kopula, takže jdeme k té kopuli. What would happen if I'd stayed? Probably. Hey, Valiant Music Shop. Should we check for supplies? What were you talking about again? Yeah, right. I'd probably just become one more asshole soldier. No way. I can't see you taking orders from anybody. Yeah, good point. I gotta say, I was expecting the Seattle Ration Distribution Center. In Boston, we'd line up for blocks. And the food sucked. I go crazy. Well, some people did. Já můžu? No, jsem si říkal, že bych tam jako zašel, to by bylo dobrý. Check out those stained glass windows. You don't see many of those. OK, jdem se podívat teda k těm. Ten parking tam. Počkej, ještě tady něco. Fuel distribution. Here we go. No jasně, počkej. Boston always had food shortages. Hungry people get desperate. Jdu se tam podívat, prostě je to něco z kopulí, tak se tam podívat na něco z kopulí. Se podívat sem. Tohle co? No, Vojne Millere.
Dostali jsme čerstvé informace o aktuálním úkrytu VLF na rohu Spring a 5. Avenue. Jasně, vezmete všechny dostupné vojáky v sektoru a bez meškání se tam vydejte. Jakékoliv podezřelé popravte. Ty víš, jo. Co to je tohle? Spring and 5th. Super, mám rád bombu. Zábleskový granát použité k omráčení vícero nepřátel. To je v pohodě teda. Jo, a tady je prostě to. OK. Jo, počkej, já se tady ještě podívám, kolik všich mám těch. To je na přežití a zkracuje dobu. No to bych potřeboval. Pardon, omlouvám se. OK. Můžu prostě postupně odemykat. Dimitri, ahoj. Ahoj, kuco. Na tu distribuci. Docela rychle se zvedá. Jdem to tady ještě omrknout. Nic. Protože na to vylíz nemůžu. Počkej, ale tak ještě tam bylo na té druhé straně, tak počkej, ještě zkusím tu druhou stranu. Tady si jako vylíz na tohle a na druhou stranu něco. Bereme koně. Tak pojď, holka. Čeká, tady na... Ok, tady máme rádoby to. Máme rovně, se prostě zatím nedostaneme. Máme se pojď taky podívat tady. Zkoumat. Hey, what were you saying? Ah, right. I was expecting the Seattle QZ to be a lot more occupied. Yeah, maybe they're all hiding at the Saravina. How many WLF you think there are anyway? Well, at least 8. If we're lucky, that'll be it. We'll be fine. But we should stay. Hey, I think I found the courthouse. How can you tell? See that sign up there? On the building that says courthouse? Oh, well, nice work, detective. Okay. Počkej, to jsem tady u toho, jo? Let's keep looking. Tady asi dál jako nic. Jdem na koně, jdem to vůbec. A konanou stranu jsem rád, že máme toho koně, to takový tom rychlejší. Ne, neskočíš? Ale to je počkej garáž.
Kamo, tady tu neprojdeš? Dobře. This must be the courthouse garage. Pojď, zvedneš to? Ve dvou bychom mohli holky, co? Pojď, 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 zaber! Nějaký další vchod? Jdeme omrknout další vchod, no. Já teďka hledám ten, to Béňo, víš, totiž, Lenxi. Pěkně. A do prdele tamhle. Tam někdo málem viděl, tam někdo málem viděl. Ty vole, tak už mám se stažnou prdel. Kam jdeš? Slyšíte to? Pěkně, Ellie, pěkně. Tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí, holka. Pojď vás postupně, pěkně. Polehoučku, pojď. Jasně, zařvi si, je to tvoje poslední, kamo. Sračku jedna. Cože? Tak to je již první. Oni jenom slyšeli. No. Tak, to jsem potřeboval. Easy. Nesnáším tyhle ty sráče, ty jsou prostě, ty jsou úplně nejhorší, úplně nenávidím.
Jako to tobě běží jako vozy šprutit, ty vole. Nedupej. No to tak to vždycky vypadá, jak kdyby mě viděla, že jo, nebo jak kdyby... Nedupej, ty vole! Skelly. Šetři zbraně. Potichonku, polehonku, říkejte mi zabiják. No zařvi si, pojď, no. Jo, přesně. Tam bych nebyl. To je... Ale tak celou dobu chodí... Ty jsi jo? To je svině. Dobře, jsem si myslel, ty vole. Super, tak tohoto jsme... Ještě někde v blízkosti nějaký hajzl? Ještě počkej, ještě tamhle napravo nějaká místnost, tak ještě projdem tu místnost. Jo, tamhle ještě. To je normální šmigo? To je jako normální to, že jo? Nazdár, tak! Dobrý. Hele, dělám to kvůli tomu, abych šetřil náboje. Za prvý, já na tomhle úplně nejsem dobrý střelec. Takže... Se prostě podle mě z 80% zabijím potichu, protože to jsem se tak jako to naučil. Tak, jdeme se podívat, jestli tady... Tady ještě něco, co bychom mohli? Asi ne. Asi jdeme tam do těch dveří, které jsem viděl. A jo, vypadá to, že jo. Hey, little help. Coming. Jdeme na to. Pojďte. Hlavně potichu. You ever been to a courthouse before? Nope. You're telling me you never got in trouble back in Boston? Oh, I got in trouble. But never landed in a courthouse. Jsme se občerstvení. Tak.
jak jsem na tom vlastně s lékárničkama? To jsem se úplně podívat nechtěl. Ale mě to nemám úplně proštudovaný, no. Tu pátou Avenue, že jo? Nemám lékárničku, takže si určitě vědomím lékárničku. Ne, co jsem si měl udělat na ten molotov. A tak lékárnička se hodí. Nic. Parking garage. Well, the gas is in there, right? Well, that's what the note said. Well, let's get down there. Jasnečka. Čekajte, když to ještě mrknu. Neodejdeš v Svedry, tak ti nedokážu zaručit bezpečnost. Okej. Okej. Dobře, Sandra. Okej. Ty co děláš? Ne, já už jsem to viděl. Zamčeno, jo. Chci dovnitř. Nic tady není, co bych mohl čmajznout nebo něco takového? Asi ne. Takže jdem tamhle. Pojď. Hop. A dolů. A je Romíku. Opatrně. Nechutný. Pojď mi pomoct, holka. Ta sračka přece nesnáším tuhle tu sračku. Nesnážím. Ta svině mě prostě úplně vole rozčiluje nejvíc. Cípni ty svině. Já se snažím. Ne, se snažím. Do prdele.
Tak, to se bude na dlouho tohle, na to se připravte, jo, lidi. Počkej. Utíkej, to je svině prostě. Skvělý. Uf. Jesus. I think that's all of them. Ty vole, utíkej, káču, utíkej, ty vole. Here's our gas. A dobrý, hele, beňo. Kanister, bodička. Co je? That giant tank? Yeah. Just tapped out. Well, let's try our luck at the dome. Okay. Teď samozřejmě ještě najít tu kopuli. Tak počkej, teď jako trochu prohledat, jestli u sebe nemají nějaký matroš. Ale nějaký fízovský auto, ne? Brokovnici, pumpu, něco. Počkej, tady něco je. Ty u sebe nic nemáš? Ještě nejlepší způsob. Zdrhat. Tvět se mě dostává. Pojď, že to něco bude. Obyčej, to možná ta garáž vlastně. To bychom mohli zvednout, ne? Dina. A jo. Coming. To bude ono. Come on. Tak pojď. Good job, babe. Thanks. Okay, cross the courthouse off the list. Let's go find the dome. It might be worth grabbing some supplies before we press on. No gas. Dobře. Tady přes náma ještě to. A ta kopule prostě no, tu jsem pořádně ještě neprozkoumal, tu kopuli. Co je tady? Můžu nějak dovnitř? A další nějaký čtivo. Tak, nazdar Davisy, zkusím v našich starých úkrytech mrknout po zásobách. Vím, že to třeba bude na nic, ale pomůže nám všechno. Pober, co uneseš a sejdeme se v Sereveně. A ten benzín neřeš, postarám se o to. Mike, ty vole. Jo. OK. Možná by nějaký molotov, možná asi jako. Kartičky. Thank you. Acquired taste my ass.
kartičky. Se taky hodí. Pěkně, pěkně, Ellie. Nedej se. Je to svině. Felika tady asi měla silný menzes, ty vole. Tak. Ale. OK. Cože tam je napsáno? Bar. Barko. OK. Koukám, že tady se budeme muset prohledat každou tu... každý ten barák. Jdeme na to. Hey. Found a key. It says Barco's on it. Might be worth checking out. Asi máme všechno, ne? Počkej, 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 houby, houby, ještě jsem tam něco viděl. Blbost, blbost, Majku, sleduj všechno. Lokalizace, lokalizace, jo, dokončena, jo. Jako dovnitř? Recognize anyone? No. They're too old. The group that came to Jackson would have been kids. Okay. Takže počkej, takže jdeme k jakému baráku, tohle máme teda hotový. No, takže ten barák zatím. OK. A tam si dojdu, nepotřebuji koně. Pojip je důležitý. A my on se za náma chodí ten kůň, myslím, že jo, takže. To úplně jako v cejku. A jdeme se podívat. Přemýšlej, přemýšlej. Co to je? A další čtivo. Derek měl minulý týden co dělat s rozbitým oknem. Kdybychom ho urychleně nedostali do Severnery a přišel by o nohu. A, tak jsem rovnou obešel pár stanovišť ve městě a zašel v nich nějaký zásoby pro budoucí naléhavý případy. Zlomený nohy, nakažený a Derekovy kraviny a tak dále. OK. Když už tam máš stejně cestu, můžeš vyskřít kombinaci. Ellison. Dobrá. Co pak to máme? To znamená, že tady to jsem teďka škrtl, že jo? Tady ten... No ještě ne. Počkej, jo, tamhle ještě musím.
To je zajímavá budova tohle. Mě by zajímalo, jestli je to třeba na nějakých základech jako... Ale že takhle fakt jako nějak jako přepracovaný svět. OK. Použij kód k bráně. Počkej, kód k bráně. Deník. Počkej, kde to je ten? Jo, tady. Cody Brown. To byla jaká? To je ta hlavní brána a tohle jsem si nevšim. Počkej, pojďme se podívat. Jaká je to brána? Já myslím, že to bylo Gate. Gate West 2. To znamená Gate West 2. Tak 0451, jestli to chápu dobře. Že jo. 0451, asi jo. Tak to zkusíme, 0451. Vítej. Jo, Aurele, vidíš, taky jsem na to přišel. Pěkný. Bandy, ahoj, ahoj. Cože? Damn. Další den v ráji. Aha. To už asi jako bývávalo, ne? Den v ráji. To je nic. A potom můžeme asi tamhle, to je super, ale já se podívám, že tady do toho stanu. A pak se možná dostaneme konečně do toho baráku, to je parádička. A Coline, donesli se ke mně další zvěsti, že Vestal Bank ještě nikdo neprohledal. Jestli to pravda, mohla by být pořád plná zásob ze starého světa. A já bych do toho šel, pokud tam bude dost zbraní. Znám lidi, a co by je s námi rádi směnili za bezpečnou cestu ven z téhle strašné díry. No tak vole, nemám kuráž vydat se tam sám. Aaron, pardon. OK. Ale kurovec. Co to je? Že do toho by mohl být ten klíč, ne? A umí se ten hrot přístroje proti odha...
což je odhalené kůži, zatlačte na přístroj, pokud necvakne. Podržte 3 sekundy na místě. Přišle výsledek na centrálním displeji. Dobře. Tak ho vem. Já si ale nic udělat nemůžu. No, prostě nemůžu. Aha. Slušný zásoby. No, hele, jdem něco vylepšit, konečně. Tak, pojď mi, kámo. Kolik máme? 45 toho. Tady je ta stabilita. To je jasný, ale my potřebujeme asi vylepšit prostě klasickou kadence střelby a zpětný ráz. Asi jo. Tak zpětný ráz plus 25 přesnosti a to je jasný. A tohle je možná spíš přesnější, abych... vypadá to sakra dobře. Nazdar mapás! Ahoj, pane. Okay. Třeba bych na nějaký náboje, to jako na této hře je to brutální, prostě ty náboje. Daníku? Dobrou? A nehádej se se mnou. A ne, aby si se mnou hádal. Já nespím. Já nám říkám. They got a bunch of records here. The sleek habit. The sick habit. Close enough. Okay. Okay. We only listened to it like 100 times together. Ne, to prčic, nečumím pod sebe. Ale jsme tady v music shopu, takže. Hele, kytára. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. Jdem drsat. Nalaď to, no. Nikdy jsem na tom nehrál, ale nalaď to. Ahoj, vodhy. Jsem talent, no, od přírody. Mám se jinak dobře, mám se dobře. Přesně. Take on me. Tyva, to bylo hodně čistý, ne? To řekněte sami.
Bylo hodně čistěnký tohle. Že by zase byla nějaký čas na romanci. Pozor, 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 takže jdem hrát. Jo. Hezky. Pěkně. Jak na ní zamilovaně čumí, kouká. Pevně napadlo, pokud blbejte, no, nebudu to říkat. Dostalo tě to, jo, Lado, jo? Dostalo, jo. You should have kissed me then. Oh. I wanted to. Me too. Alright. We should keep moving. Yeah. Tak, ani hudlana, jo? Čekal jsem, že třeba jako proběhne nějaký hudlan, no. Přiznám se, že jsem fakt čekal, že proběhne nějaký hudlan. Tak. Doufám, že tady nás nic nevyběhne. Dobře. Imagine this place when everything was intact. You could just goof off, play some instruments. I bet we could spend too much time to start a band. You don't know how to play anything. OK, tady je to ven, ale ještě se podíváme. A možná to je jako všechno. Další kartičky. Super. Sběratelské kartičky, parádička. A dál už se asi nikam nedostaneme, takže jo, asi tady dveřma. Yo. Co je? Check this out. Ty běžá ty mě, jo. Já bych držel hubu, protože takhle přivoláme něco monstrózně ústího. Level 4, což je horší než level 3, mutace. Takže stále na něj myslím, neboj. Rudě, cože? Přesně, založíme kapelu. Ale koník je tady. A to jsem nechtěl.
pozor, tady ještě jako máme rádoby to, takže to je super. Jdu dolů, vezmu to odleva. Co je tady? Jasně, tady jsem byl na tom. Ale hele, nějaký generátor. Nebo to je jenom... OK. Čekaj, co je na té mapě teda? Ještě vedle, jo. Tady v tomhle tom komplexu nějak. Jdu prozkoumat, jestli se tam dá nějak dostat. Pač je tady takhle. Nevylezu tam nějak. Hey, that building's got something on top I'd call dome-like. No dík, jo, dík, to je to. It's on the map now. Potřebuji dostat nějak. Ale kudy? No to víme. Fakt se tudy nedostanu? Zarostlý ty vole. Nějak se tam musím dostat. Já jsem vlastně potom nešel tudy. Taky blbost vlastně, pozor. Já jsem neprozkoumal tohle z toho. To rozstřelíme, ne? A nebo. Cože? Kolik vás tady je? Okidoki. Počkej, já bych použil násilí? Já vůbec? Já jsem to přišla, já jsem hrozně měru milovnej tvor. Ahoj Kubo. Je opravdu takový míru milovňák tady, tyjo. Muše bych neublížil. Ale, ne. Pojď si sráči. Tohle mě baví. Byla taky takhle akční. Ne, mapu jsem nechtěl, omylem, to bylo fakt omylem tohle. Vyrobíme si molotov. A tady od něj vezmeme další ten. Tak, super. Chtěl by to víc nábojů. Tak se jako jediný, co mi jako chybí. Náboje. Čekaj, nejde tady ještě něco? Nemůžu třeba tady to vycucnout? Nějakým způsobem?
Okay, okay. Ty kráso. Možná nebudeme chtít úplně jako vyvolávat. Co? Ale tam jsou spací. Možná kdyby se... O, možná jako malinko mě to láká, že bych to... Ahoj Blacku, ahoj, ahoj. A pojď. Možná bychom teoreticky mohli... Přesně ta svině, ty vole, zajebaná svině. Vole, pojď. Já ji rozstřílim teď, Lado, teď ji rozstřílim, prostě teď za to jebu, ty vole, bych se tam nějak to... Aha, počkej, tak já myslím, že to... Tak ještě tomu dám teda šanci, dobře. Pojď. Pěkný. Ne, zabít! já mám být dobře tichý. Sere, že ten hajzl se pohybuje. Jirá je. Nevypadá hezky tohle. To nemám rád takovýhle věci, prostě nevypadá to hezky. Čus Tomáši. Čekaj, jako kámoška se mnou nešla? Ale tady to vypadá, že bychom mohli mít nějakou tu... Is a synagogue. How can you tell? One, there are menorah decorations on the wall. It's a Jewish thing. Two, I didn't burst into flames just now, so. Burst into flames? It's just a dumb joke. Well, unlike your other ones. You shut it. This place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time. You never struck me as much of a believer. Nah. I like coming from a long line of survivors. You mean after Outbreak Day? That. And the Inquisition. And the Holocaust.
My family always made it out alive. Barely. A co tady máme? Okay. Aha. Found the gas. Just need to get back there. Tak tomu šup. Pojď, načepuj plnou. Alright. Oh, hell yeah. Hey, language. This is a house of worship. We got some gas. Oh, fuck yeah. Okay. No, pozvadný půjde. Fuck yeah. Super. Ale fakt jako musím říct, že postrácím munici, docela slušně. Do you still pray? Sometimes. Really? When? I said when we left Jackson. I said one at Joel's grave. Sometimes I just say little ones to myself. Musíme se sejít nějak nahoru, tyvo. Does it help? I think it calms me. Helps me put things in perspective. It's a way to deal with grief. Počkej, já už vím. Show respect. Co tohle? It's what I know. Yeah. Se chápu, že moje řízky zkušenosti nejsou na takový úrovni, ale this way. Ale tady ještě to, ale tady se co blištilo. What's this? Oh, this is the Torah. The what? It's scripture. It's like a Jewish Bible. Hmm. Já jsem dneska jsem slyšel brutální židovský for. Nevím, jestli se sem jako úplně hodí, možná si ne, ale i když máme už po desátý hodině. Ale že jsem prostě brutální, a jako s fotbalem to má být společný, ale je to hustý. Je to teda, nejde to, že bych se chtěl někoho dotknout, ale fakt, když jsem to slyšel, tak nejdřív to bylo taky to, cože, jako, to si až prdel, a pak se prostě tlíš jako hovado, že jo. Okay. Ellie, careful. It's okay. It's holding. Tak. A houpej. Easy. Nothing to it. Come on, Dina. Přesně, nic na tom není. Ahoj na čate, ahoj, ahoj. Ještě prozkoumávačka. Další čtivo. Mohl by mi někdo prosím říct, kde bude ten sraz? Na Zličíně. Už teďka o víkendu na to připravím video, jak se tam dostat a tak dále, protože já tam na Zličín jedu. Takže to natočím, jo?
Tak, poručíku Torezi na začátku druhé světové války, tedy před 70. lety, a můj dědeček se svou rodinou uprchl z Německa. To se mu podařilo díky laskavosti a statečnosti jisté polské rodiny. A jak plyne čas, historie se opakuje. Dnes je má rodina zbalená a díky vaší laskavosti připravená opustit toto město a nechat se evakuovat vašimi chrabrými vojáky. Děkuji vám za pomoc při záchraně vybavení naší synagogy. Není jednoduché nechat naše domovy za zády, ale nakonec to jsou lidé, živí lidé, na kom tu záleží. A víš, jo. Tak. Přesně jsi zabloudil. Je to pravda, dlouho tady nebyl. Dlouho tady nebyl. Tak. No, doofus, that's a Hebrew calendar. For the new year. My sister used to give me an apple dipped in honey. Ugh, now I'm craving it. Jewish holidays are all about food. Je to k něčemu? 5774? Mám si to pamatovat? 5774, 5774. OK. Exactly. Víš, už asi ne, co? To asi bude bolet, ne? Okay. Gate. Pojda. It might be worth grabbing some. Se pěna mapu. Good point. Tyvo, ty dneska nemáš broskve, jo. Kámo, co se to s tebou děje? Že nemáš broskve. Tě, mám ještě něco tady jako prohledávat, co myslíte? Jo, tady ještě počkej, nalevo je. How you doing back there? Getting homesick? Jak ještě tohle nějak prohledat, tady ten barák. Same. Just having a roof over my head. You know, I've always dreamed of fixing up a farm just outside of Jackson. Why wouldn't you stay in Barcos? Hey, isn't that the key you found? OK. A to možná bude o tohle, ne? Jasně, hele, to bude určitě o toho. No, zkus ten klíč. Hele, Langsy z nejčí penisí, ano. Asi to zase nakombinujeme s vodkem. Jakože dáme zase polskou cestu a pak to. These are plans to hit a Fedra convoy. This place must be old. Yeah. I don't think anybody's been here in years. We could take a look. Ale všimli jste si, že fakt jako náboje prostě jako nejsou. Náboje prostě neexistují. Dobře.
Goonie and Ghost would have loved this. Jo, jasně, že prostě už to mám, že to mám takhle jako hned vedle sebe. On tady mi. Who? They were these feral cats I had before I came to Jackson. But they didn't seem to want to leave with us, so. I miss those scratchy little shits sometimes. You have any pets? Nah, it was never really my thing. Oh, maybe when we're done with all this, we can get a nice little creature to take care of. Další. Bear your fangs. To znamená. WLF propaganda. Reminds me of the fireflies in Boston. In New Mexico, we had these guys called the Ravens. Protectors of the Constitution, they called themselves. What was their deal? Ex-Fedra types who thought Fedra had too many rules. Took multiple wives. Great dude. Yikes. Tak to bychom měli. A teď se podívat na ten konvoj ještě? Tam jsme se mohli dostat, ne, na ten konvoj. A zpátky doleva a podívat se na ten konvoj. Got a caravan up ahead. Who went down here? Looks like an ambush. Check out the bullet holes in the side of the truck. Probably our WLF friends. Hustý. Okay, dolů. Nem to omrknout. Bleku dobrou. Ale teď jsem to dlouho nehrál, no. Prostě vlastně od té doby... Čím já se neumíme plavat, ne? Od té doby, co vlastně je novej kom, tak jsem to, tak jsem to neinstaloval. Traveling in a ration truck? Trying to hide, maybe? Unsuccessfully. Yeah. Očividně. Další čtivo. Všechno je na místě, budeme čekat. Jakmile zadržíme konvoj a zejména všechny důstojníky Fedra, můžeš opustit svou pozici a přidat se k nám. Vím, že jsi postoupil řadu rizik a žil v neustálém strachu z odhalení. Věz, že si tvé oddanosti naší věci ceníme. No, za ty keci prostě, že prostě se nějak chcípneš a nikdo si tě ani nepůjde. Všechno, ty jsi to proškrtala? Jo, vypadá to, že jsi to proškrtala. Kam mrknem tady nahoru ještě. Tak jdem asi k tomu generátoru, ne? Berem tady šemíka a hurá k tomu generátoru. A na čatě se mnou by si moc nezahrál, já umím velkou tušku tam. Well, that was an adventure. Haven't found any of them yet. Hey, it's a big city. We barely started looking. Yeah, I know. Just thought we'd see one of them by now. Hmm.
Tak vylezeš tam? Nalivej. Tak. Fuck jo, Lynx, jo. Ještě nevím, co po mě chtěla. Pěkně. Jo, počkej, brána. A gate 2. East? Říkám to správně? Ty to nechci. East 2. Takže gate East 2. OK. It worked. Hey, mogla si pochybovat. Or they're just waiting for us. Let's look for a way in. Keep an eye on those windows. Oh, mám jako díky na chatě, já mám teďka jako takový jako věci, že to, no, že nevím, kam bych to co to vlastně zařadil. Chápeš? Wolf. WLF. Ale to máme to. Oh yeah. That makes sense. Dneska jsem měl třeba schůzku s jedním človíčkem ohledně právě jako prodeje nemovitosti a má právě jako baráček tady kousek u Prahy a právě mě sleduje a tak a tak se ozval, říká, hele, ty děláš ty reality, tak jsme hodili dneska řeč a třeba společně něco vymyslíme, no, nějaký prodej. A to je jako super. Můžeme tam, ano. Ale dovolená byla super. Jo, jako na to, že to bylo tak jako spontánní, tak si myslím, že fakt dobrý. Ne, tam to se bude právě jako domlouvat, víš, kolik ten baráček budeme prodávat, co se pro to všechno bude dělat, jak jako nastavíme kampaň a tak. Takže jako jsme jako úplným začátku a jako, že to může být třeba jako, že se nemusíme ani domluvit, víš, zatím to bude v nějaký fázi, jako co se bude dělat, kalkulace a tak dále, podívat se na tu nemovitost. Takže jsme zatím opravdu na začátku. Tenhle pohled mi vlastně ukazuje i zajímavý body, nebo se pletu? Jo, já, tak snad to vyjde, no, snad to bude to. Ale potěšilo mě to, chápeš, že prostě, že mě človíček prostě sleduje na YouTube a když na době něco prodává, tak se jako vzpomene. To je fakt jako hrozně hezký. Takže to znamená třeba jako na vás, pokud třeba o někom víte něco, že prodává, tak se klidně jako ozvěte a můžeme se jako domluvit. A samozřejmě nechci informace zadáču.
to bylo těsný, to bylo těsný. Super, super. Kao, to jsme mega zvládli. Na to, že jsem to chtěl tady jako potichu, tak jsem na sebe ještě jako docela pyšnej, ty vole. A máme i hápka nějaký. Jdem prozkoumávat. A byl jich docela dost, co? Ale... This one's fresh, and he's got one of those wolf patches. Guess they didn't make it out with their gas after all. That's good, right? If those fuckers who killed Joel got taken out by some random infected, then they'd still be dead, Ellie. I'm not sure that's justice. Okay. Might as well grab what we can while we're here. Jako fakt se těším, až tý Abby nakupu prdel prostě. Tvoj jeden náboj. Nikde nic tady. OK. Tady ještě něco. Přesně, má ty chvaty umřeli. Tak jdem dál. Já. Jo, tyče mám rád, jako, to je jako... You've been shot. You recognize him? No. Maybe someone else killed these guys. The infected just wandered in. Hey, found their gas. Well, if we need any more, we know where to get it. Docela dost sbírám ty tyhle ty, počkej. Počkej, to je vyrobené. Ještě jako, že ten zábleskový je k ničemu, já bych chtěl takový ten klasický, co bouchá, protože zábleskový granát mi nepřijde tak zajímavý. Recognize this one either.
vole, tak to bude prolizačka tohle. Těch je dost. Čili to bych se mohl podívat, ne? Jestli můžu už. Super. No to bych úplně zapomněl si vylepšovat. Cože? Další čtivo, jo. Úder proti samozřejmě nám vyšel, zabili jsme nejmíň 3 z těch jejich grázů a my máme jen pár zraněných. Po ztrátách, které jsme utrpěli, to byl dobrý pocit. Té noci jsme si zvolili Isaka za nového velitele. Bylo to trochu kontroverzní setkání. A okamžitá poprava těch vězňů se řadě lidí nelíbila, ale mě to vyhovovalo. Dokáže konat obtížný rozhodnutí. OK. Nějaký toto, to nepotřebuju. Chápu, že někdy je prostě jako těžší říct. Zabít! A další kartičky. A Kubo, mi se hezky, děkuji, že jsi byl, ahoj, ahoj, dobrou, dobrou. Zase zítra, třeba. Ty vole, cože? Žije nebo ne? The fuck happened here? Tommy did this. This? No way. That was definitely him. He's one of the ones that killed Joel. Aha. Aha, dobře. Shit. There's another one over here. Čus, Kubo. Co to má za číslo? He was using them against each other. How? Joel told me about this. You ask this guy a question, but you don't make him say it, you make him write it down. And then you ask this guy, and if the facts match, you're telling the truth. If not, you fuck him up. Yeah. Huh? Come on, we can get out this way. Maybe catch up with Tommy. Yeah. Ještě se tady porozhlídnu.
Jdeme dolů? Asi jo, co? To my tady máme fokuně, jo. I know you said Tommy had a rough past, but fuck. I know. Are you okay? It wasn't pretty. I don't want you to think bad of Tommy. Ellie, if I had my sister's killers tied to a chair, I'd do worse. I hear you. Já my jsme to tady jenom takhle obešli. You get the generator. I'll open the gate. You remember the code? The one written in blood? Yeah. A kde jede ten generátor? Jo. Debil. Jo, mám mě tady. Find shelter and we set up camp. Maybe somewhere high up so we can scope out the area. I like that idea. Okay. Let's look for an open building. Preferably with no infected. Or WLF. Wolves. Okay, whatever. Vysokou budovu. Still have some of those almond things left if you're hungry. Not really. You should eat something. Oh my god. What? I sounded like my mom just now. I'll be fine. Cože? Tyhle, ty jsou vždycky zvraty, ty vole, jsem se lek jako svině. Ahoj, Patriku. Didn't think I'd ever see you again. How'd you find us? I asked about a dude with a bitch scar across his face. It's funny. How many came with you? Just you two? You can't stop this. Jordan! You're supposed to be out looking for the other one. What the fuck is this? You know the smuggler that we killed out in Jackson? Yeah. This girl was there. What? They're coming after us. That's why Nick was fucked up like that. We gotta get her to Isaac. Ahoj tu kudlu, tu kudlu, tu kudlu, tu kudlu. Ahoj Bareši, ahoj, ahoj. Kill all trespassers. Hold up, hold up, hold up. That doesn't make any sense. Direct order, man. No, let's talk to her. Let's figure out what she knows. I don't give a fuck what she knows. You saw what she did to the others? You have no idea how many people she might be with. This might be an ambush. I don't care how many people she's with. We will find them and we will kill them. Can you just think for yourself for a quick second right now? Get away. Tommy, ne. To je Tommy, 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 Tommy. Ne, je to... Dina! Dělej! Tu kudlu, ty vole! Dělej, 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 dělej! Dina! Ale docela dobrý, no, nakonec. Nakonec dobrý. Mm-hmm.
Dělej. Super. Pěkně, sráči. Are you okay? Mostly. Ellie. Super. Ellie. We should go. Somebody would have heard the gunshots. Look. She's one of them. Come on. Look at that leader. Was there a TV station on that map? I don't fucking know. Come on. Fuck, Ellie. A do prdela. Ty vole, prostě fakt jako neumím si mířit, fakt si neumím mířit, prostě hledáme to různý problémy mi to dělá. Ne, prostě přestřelování fakt jako neumím. Tam bych potřeboval prostě myš. Na to míření. We gotta get the hell out of here. Zbíráme po jenom náboji, to je v prdeli. Ne, fakt, tohle jako není úplně jako, že bych se využíval v násilí. Já bych chtěl někrát lepší aim. Prostě strašně. No, to je přesně ono, ty vole. Okej. Pěkně, frér. Kde je tady? To je fakt jenom na tři náboje? Thank you.
You recognize any of these guys? No. Ty vole, opravdu jako katastrofický aim. Prostě jde vidět, jak, nemám tu konzoli v ruce. Jakože rozhlížení a pohyb už mi relativně jde. Ale přestřelky to je. Jako jít, rozmátit mu držku. OK. Jo, to je taky pravda, no. A jaký škoda. Jaký další náboje, prosím. Byla to ta svině nebo ne? Já potřebuji se vyléčit. Ty vole, Romíku čus. Hodí se náboje, dobře, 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 dobře. Pojď, kamo, jestli tě odlákám a pak ji dostaneš. Dobře, ty vole, to se bylo pochlup, ty vole. Ty vole.
Ajajaj. Já jsem se našel tamhle tohle dobrý. Has anyone seen them? Anyone got a fucking visual on them? I don't see anything. Promyslet to. Tamhle jeden a tamhle druhý. V pohodě, to znamená, že tady venku je třetí někdo, ne? Je tady osamocený někdo. Who's got a visual on them? Anybody fucking see them? Nothing to report. Right here. Můžeš třeba něco dělat? Podělal se, ty vole. Vtipný je, že mě tady furt někdo vidí a já prostě nevím vždycky kde. Ještě sráči. Jsem se zmastěnej teda, jako musím říct. Ty vole, kde je? Ty jsi tady, ty vole, ty sráči. Ty mi dali zabrat teda zase, ty vole. Trochu se uzdravíme. Prkyní ohrady, tyjo. Komu třeba dávat nějaký hetky, tyjo, no. Moc se s tím babrám. Jdu to tady ještě. Hello? Where's Adrian's patrol? Hey, you get... Right over here!
Cože, kde je? Ty jsi ta... Do prdele. Jak můžu mít plno nábojů a kde víc nábojů? Dostanu se tam? Ještě nějaký náboje. Další čtivo. Od těch... Otec zabijíme všechny vetřelce. Za tu druhou ženskou pošlu. A ah, dobrý. OK. Tak, kam teď? Tak pojď. Dáme dohromady, tak. Ty vole psi, jo. Ty vole nesnáším psi. Co vyrobit? Možná asi jako na čase se opřít do takovýchhle jako blbostí jako jsou molotovy, no. Někam je nalákat, že jo? Ať se tam sejdou a pak je uškvařit prostě. We need to get to the street. Ty vole, takový nenu náboje, který prostě člověk nemůže sbírat. To si aj prdel, ty vole. OK. Ty vole, streamerský kompakt.
coast looks clear. Yeah. I think we're good. All right. Check this out. She's one of them. Mm. Well, fuck her then. Read the letter. Jordan, Isaac's got us posted up on a 2-week at the TV station. Scars spotted in the area. Here's something to hold you over, Leah. TV station. Uh-huh. You think she's still there? We gotta find out, right? So, spy all these tall buildings. That way. To co dálka? Let's go get Leah. Kolik hodin vůbec lidí? Jak jsme na tom? Yeah. I thought I was fucked back there. Thanks for the save, by the way. Of course. Je pravda. A myslel jsem si, že to byl tato my, teda. Ty vole. They're really armed. Yeah, they are. Do you think there were gonna be this many of them? Tommy said this was a possibility. Does that change anything for you? No. Keep an eye out for patrols. There were a bunch trying to smoke me out around here. How many? I passed two. Za rozsáhlý, teda musím říct. And once they realize we're out of the school, and that we killed their fucking friends, they'll be out in force looking for us. Nemůžu tam někam jet. Já bych tam chtěl vlíst. I can't believe they just attacked like that. These people are not like us. What if we'd been refugees? What if we, I don't know, had intel they needed? It doesn't seem like they care about that. Co, tady už bychom mohli? Co, podívat se? It's bugging me. Why didn't they kill you and Tommy when they had the chance? I don't know. Seems reckless. Maybe they're dumb. Mě to prostě hrozně baví to, jak... Prostě objevuješ, ne, prostě. What? Could be that you just weren't who they were looking for. So they let you go. Yeah, well, they did beat the shit out of us. The one guy Jordan kicked my face in. At least that I've said no more, yeah, jo. But why do you think that they didn't finish? It doesn't matter. They fucked up. They did. Okay, nahoru. Můžu nahoru. Dina, fresh blood. I'm ready. Ale? Jeden náboj. Nechcete mi dát už nějaké třeba jako pytel nábojů nebo něco takovýho. Ozvlášť mi by se jako fakt jako mega hodil pytel nábojů.
do bazénu. Je tam nějaká voda? To je dobrý kentus, ty vole, fuj. Was she the one with the braid? No. Only thing I remember about her was the sound of her crying over that sadistic fuck's face when I sliced him open. Tak to je asi nic. So, how do you want to handle her? Find out what she knows. Find out where the others are. Go from there. Čekaj, tamhle jdu. Zkusíme to jít dolejškem. Any of this jogging memories of stuff Joel said about his past? Tady bychom to mohli dobře prohledat. Nothing new. What are the chances he did stuff that you don't know about? Hi. He wasn't very big on sharing. Aha. I wonder what Tommy's making of all this. He'll probably know more about all the people Joel crossed. What are you doing with that? It's stuck. Hey, maybe try getting it off the curb. Ebola. I'll be back in a sec. I'll keep watch. Ještě nějaký čtivo. To se nebude náš Jimmy, ne? Doufám teda. No, hele, počkej. No, to se mi líbí, tohle je dobrý, to se mi líbí. To je dobrý. Můžeme vyrobit, No, pro jistotu. Víte, jak to chodí. To bychom mohli vzít tohle. Se rozšířit prostě zásobník na tu pušku. Protože vůbec jako... Was it worth it? Yeah. Pretty good haul. Okay. Tak já mi zase do půlnoci lidi, jo.
To znamená, že jsem to neprošel celý. Ono to byly otevřený dveře, jo. Už se ani nevšim tam. Jedno okno. Dobře. Projdu tudy. Ne. Hey, check this out. Seattle traded one shitty ruler for another. How old do you think this is? At least a few years. They probably put it up right after everything went down with the military. It must have been scary for all these people. First the outbreak. Ty vole, tak ty jsou to přísný. Jsou hustý pravidla. I wonder how many stuck around and joined these WLF fuckers. Good question. Počkej, tudy jsme přišli. Že jo? Máme jít. Možná ještě tam nahoru. A nebo... Pojď. I can still kind of see the buildings. How do you want to go? Let's see. A ono by to šlo asi i tudy, no, jak jsem ještě myslel, že těma schodama přesně nahoru. Jo. Cože? Se nedostanem. Tak tady. Ty vole, taky ne. Opáže, že tam se taky nesu. Možná z těch střechy tam nějak přeskočit.
Ty vole, kolik vás tam je, vy hajzové. Jednoho. Takový mělka. Kdo to je? No! Ne, počkej, jsme si... I don't think so. Myslím, že to se dobře přes tu držku, jako. Man, this QZ is huge, right? It's pretty massive. Pak jí čumíš na mě. Myslím, že to nečekala frérka, ty vole. Halloween stuff. Some of this stuff is funny looking. I'm not a fan. Ty náboje, tam je. Super. Jo, asi taky čerstvě od zubaře. Akorát já nevypadám takhle teda, jo. A dýchám. Asi půjde na benzínu.
zase plno. Tak co si můžeme upravit? To máme toho docela dost. Dobře udělaný, co? Počkej, zkusíme. Anymore? No. Oh, ty vole, to bylo. How many guys did they send looking for you? Too many. Ačte tam musím doupravit nějaký ty zbraně. Okay. A jo, musím tam určitě se podívat. Zkusíme to tady ještě projít a potřebuji prostě zvýšit. Co to je? Zvýšit zásobník prostě do té pušky, protože to je... katastrofa. No. Vítejte v samoobslužném krámku. Tak kudy. Jdu si to. Tady. To tam ještě poupravit. A hrajou to nějaký... Co to hrajou? No. Nějaký normál nebo průměr? Nějak tak. Tak počkej, stabilita. Tohle. A jo, dadé. Tady ta kadence. Je pravda, že jako... Co
co ještě můžeme udělat tady? Dobře, jak to vždycky rozebere, to se mi líbí, to se mi líbí. Už nemůžeme, to je 80, ty. Budeme šetřit, budeme šetřit. Jako líbí se mi, jak ona útočí tím nožem. To je fakt jako super útok. Asi ne, ale se podívat do knihkupectví. Další čtivo. Fajn je to tady, v neděli brzy ráno, stáhni své lidi z ulice. OK. Last round, poslední kolo. Otevří se nebo ne? Proč ho ona prostě důvol bych jí zabil. A to se mi stávalo i v jednice, že jo? Uzavřený prostor, je to fakt jako bohovně, no. Jseš na noční, jo. Ach jo.
Já, ty vole. Tak ještě jednou. Další kartičky. Super čupr. A jaký hřiště? Jdem to odtíhnout. A každý klasik se hodí. Traitors. At least with scars you know what you're getting. Like I said, I don't give a fuck. Huh? You hear that? I'm on it. Sráči. Cože, ona žije? Come on, spread out. We're not alone. We're under attack. Over there. He's down. Gonna get Leah alone. This QZ is swarming. We just need a minute to talk with her. Are you gonna make her talk? Do I have to? Prostě ty vole, nezaslužíš si žádný slitování, nic prostě. Why the fuck we're falling back? Not falling back. I said, "Go, shit, that is shit."
It took us months to secure this zone. Higher-ups know what they're doing. Probably. Vole, ty srač. Cože? Ještě jednou, než chcípnem a pak konec. Po něm. Ty vole, kam jdeš? Quiet.
kámo. Nazdar. A když se podívá za rodinkou, jo. Kolik vás tady je? Tak kam jdeš, vole, dělej. Jdi nikam. Ještě nahoře tam byl. A tamhle napravo. Pojď, ukaž se mi. Dělej. Dělej. Tamhle jeden. To prdele. Já si řekl, byl nahoře, že jo, ty vole. Já bych řekl, že byl ještě nahoře, kámo. Ještě byl nahoře prostě, já ještě vím o tom, že byl nahoře, takže... Potiše, vole. Byl tam v tom okně, že jo, takže... Nepočítám s tím, že spáchal harakiri, vole, kvůli nám.
mě viděl? You better start running. Nebezpečný, kámo. Nebezpečný, vole. Vlastně bylo hustý, že nás prostě viděl, chápeš? Já jsem se fakt snažil jako potichu a on... o nás prostě věděl. Ale to je jasný, že tam má, ale potřebuji to tady ještě prozkoumat. Hey, Dina. Yeah. Pěkně, holky. Give me your hand. Yes. Hey, that round building. Jo, vidíme v tom budou. Pohoda. No, hele, tak jo, tak to tady ukončíme. Já doufám, že se líbilo a že to pro vás bylo jako zase zajímavý. Ahoj Marvine. No a co se týká to vlastně, takže dneska už ve čtvrtek, tak nějaký vodko, pojedeme určitě Poláka a večer budeme zase pokračovat teda v Last of Us, jo, může bejt. Napište, jestli vás to baví, věřím, že samozřejmě jako asi 99% z vás už to někde vidělo nebo hrálo, ale já jsem to fakt jako nadšený, mně se to líbí, jen teda omluvte teda můj aim, protože normálně na PlayStation prostě fakt jako hraju jenom tohle z toho, takže chápete. Dobrá, mějte se krásně a zatím čágo. Kdyby jste něco potřebovali, tak naleznete na YouTube. Dobrou.